Ahoj, vítám vás v dnešním videu. A dnešní videjko je Angela a divočina. Ano, jsem tady na ještě pár dní jsem tady na prázdninách v Jeseníkách, na návštěvě a Jeseníkách, nebo spíš jako v Zátoře. Zátor je teda vesnice, takže jsme teda ve vesnici, to je takové hřiště, takové různé. A teďka si půjdeme hezky prozkoumat. Nezapomeňte se ještě koukat na další 2 díly, které budou s Angelou, teda se mnou, s Elizabeth a s Pinky. No, nechci to dál moc rušit a jdeme rovnou na video. Takže jako první začneme tady. To je jako tráva a už jsme trošičku dál od houpaček. Se dostaneme tam. Tady máme trávu a na tom asi jsme. A tady je nějaký obří křak nebo strom. Tamhle strom. Tak, a mám se za sekačku, když někdo seká, ale fakt to nemůžu. Tak, potom tady vidíte, a to je pískoviště. Míč. Au, no jsme neměli zkoušet. Au, furt padám jak nějaká opila. Ne, ten je menší, tedy už je pro mě. Kříden, tady máme, takhle vidíte. Chci něco namalovat. To jenom čmaranice od Páji. No, my se moji kamarádku Páju, ona to není. Hvězdička. My třeba si prostě neumíme kreslit. Wow. No. Takže nic. A teďka jdeme. I believe like a fly. Jak jsem to asi nepovedla. I believe like a leaf, like a George sky. Jo. Teďka jsme na písku. Moc pečipáky nepouštím do písku, no vlastně vůbec, takže tam nemůžu, tak se koukněte vy sami. Dobře, tady máme písek. Prostě jako klasický, jako prostě písek. No, písek. Jo, takže to jsme viděli, ano, je to nic moc, ale to tady nemůžu. Tak, jdeme dál. Tak tady nic. Teď to může přijde. Tak jak můžete vidět, tak tady máme kozačku. Úplně božské. Čekajte, tady zkusím nějak... mrtvej komár. No, myslím, že to je mrtvej komár. Ani na noze. Ani na tom. No, už ho nemám, to by už dát. Ale je zase nějaká mrtvá moucha, bože můj. Takže počkejte. Mě odhorám. To nepůjde opřít kameru. Dobře. A já udělám něco. Taky vylezu. Ano, můžete vidět mrtvá moucha. Nevím, jestli to... Tak dobrý. Zvládla jsem to jednou rukou vyšplhat na kozačku. Takže, víte, tady ukážu, teďka zkusím kameru, nevím, jestli bude takhle. Může být takhle i. A jako slyšet tohle. A nebo bude takhle. Ale nevím. Tak zkusíme to takhle. A pak kamera bude muset tak vydržet. Takže já nechci, aby to tak musela vydržet. Takže vlastně máme dobu. Dobrý. Teďka jdeme a něco jiného. Ale jako ještě ukážu vlastně telefon, jak Doga spadla. Prostě teďka dám prostě kameru jako dolů a uvidíte, jak ona spadla. Jdeme to. Ach jo. Úplně vedle. A teďka jenom já. Jo, pardon za tu co vidíte jo. Mám se za to, že mi spadla kamera. Já teďka musím na to, protože no tak jako to asi nepůjde. Tak se viděla. Takže asi jste mě neviděli, tak já to ještě zkusím ještě jednou, ano? Takže teďka naposledy, jo? Že mi spadla kamera a to není fakt jako už fér. No, to už tady klouže. Takže asi kozačka nebude. Takže přejdeme se někde jinde.
Teďka už vám ukážu nějaký taky ten křak, co je s lavičkou. A pak už bude další díl. To bude teda s Elizabeth. Takže teďka vám ukážu jenom pár jako věcí, jenom tam něco a končíme. Takže to tady je obří pavučina. Asi nebude vidět v kameře, ale to je velká pavučina. Já to nemůžu nějak jako už ani zblížit od ní. Tak jdeme dál. Tady máme čápa, různé ty. Takže tak. Takže loučí se s váma Angela a užijte si druhý díl. Elizabeth a divočina. Ahoj!